V sobotu 11. června se konala akce Muzeum a tradice v Lanžhotě. Hned v 10.30 nás zaujala ukázka pečení originálních lanžhotských koláčků, o kterých nám popovídala paní Hana Tučková. Protože tak trošku to muzeum mám na starosti, tak jsem zorganizovala tady tuto akci. No a letos se toho ujala kulturní komise a za podpory Moravského kraje tady máme celodenní program a mimo jiné i pečení koláčků lanžhotských. Je to lanžhotská specialita, nikde jinde se to nedělá, jenom v Lanžhotě. Tento druh koláčku. To je úplně jednoduchý recept, jak na ostatní koláčky. Je to na kilo mouky, půl kila polohrubé, půl kila hladké, čtvrt kila krystalu, 4 deci mléka, 5 deko kvasnic, půlku másla se dá roztopit a asi deci oleje. To se zamísí jako úplně na obyčejné koláčky, akorát potom ten postup je jiný. A tím vlastně je to, se tomu říká přegulované, protože to těsto se rozválí na vále, potře se polovička máslem a poskládá se, jak když se dělá těsto na trubičky, lístkové. A potom, až ten koláček je upečený, tak on vlastně se tak lístkuje také. Takže proto jsou to přegulované koláči. A navrch se dává ze zvláštního těsta, také z máslového, taký vršek sladký a ten vlastně tomu doladí tu chuť, tu koláčku. Já jsem to dělala s mojou stařenkou, která byla ročník 1903, určitě se to dělalo i předtím a pokračuju v ten pořád další generace. A každému to ráda řeknu, jak se to dělá, ukážu, tady dneska bylo diváků, co se dívali. Oni to považují za složité, ale je to úplně jednoduché. Během dne na nás čekala spousta zajímavostí, jako například výstava krojovaných panenek, o kterých nám prozradila něco více paní Marie Jeřábková, průvodkyně muzea v Lanžhotě. Panenky tady pořádá kulturní komis a jsou to panenky z Lanžhota, jsou tady z Tvrdonic, paní tady má hodně panenek z Uherského Hradišťa, různé ty kroje jsou tady. Nejvíc je teda z Lanžhota tady těch panenek a je to ohromné. A tady vidíte našu panenku, která je v šatce oblečená, tak to byly spíš slovácké svatby, nosíval, ty svatby bývaly ve středu a i v sobotu. A to byly v té šatce, jenomže už se jako ty v krojách nechodí, tak to je čistě jenom ta šatka pro Lanžhot. V Čilsa to nosí, když je běžmování, nebo když je pohřeb, když svobodný umře, nebo na boží tělo jdu vedla duchovního tam podle nebes. Jinak se to nenosí a to je čistě jenom pro Lanžhot. To je sváteční jako oblečení a výjimečné. Teď už ty svatby nejsou jako ty slovácké, tak už se to tak málo nosí. Tady vidíte děvčicu, která bude tady krojový výlet, jako v Čil 17. června. To má červenicu, zástěru, kordulku, rukávce a to bývá v přírodě někde. Tak chodí a chlapec chodí v Třaslavicách, to má takové letní oblečení. Tady vidíte toho šohaja, jak půjdou na ten výlet do té přírody, tak bude mít i Třaslavice, zástěru, čižmy bude mít. Budou tak jako tak sebě oblečení, tak poletně jako. Tak tento kroj se nosí na zahrávání hodů, na hody a potom bývá ještě mládenecký krojový ples. Tak chodí na strojení červenice, čižmy má, molovou košelu, lajbl, mašle malované, na hlavě má guláč, pérko, kosířek. Tak to je chlapec nastrojený, děvčica má kanafasky, sukně má různé, fiertoch má, rukávca. Na té má našité čípky, jak má našité na tém, na fiertochu, tak jich má na taclách a má ještě obojek. Potom má mašle malované, jak má pod krkem, má to na opasku a má to aj na rožkách. Velmi nás také zaujala ukázka vyšívání a malování mašlí. Tak já vyšívám 15 až 16 roků zhruba, ale 3 roky jsem za to první učila, než si člověk mohl něco dovolit jako pro lidi jako vyšit. To musí bavit. A to musíte mít trošku aj v sebe, jako že vás to baví, že opravdu do toho musíte dojít. Ty vzory a to všecko ještě dělávali starší ženy, tak to jsme podědili po nich. Tady ty vyšívačky, které jsme byli, tak jsme si to tak trošku rozebrali po těch vyšívačkách starých, co už nežijí. Vždycky jsme měli jenom vlastní vzor. Dneska už ty děvčata, oni si to vyfotí
ale nám se to nelubí, keď to ty druhé z těch druhých dětí, protože oni měli jiné vzory. A oni se strašně přizpůsobují, že Jari nám, ze všetkým. Protože tady bývalo až tak 6-7 vyšivaček. Dneska jsme tu dvě včilo stáli. A ty vyšivačky potom si to tak jako všecko dělali ty vzory a už novodobější a novodobější, až jsme se včil dopracovali k tomuto. Takové víc slovácké. Oni to mývali víc růžičky tam, všelijaké, ty druhé dědiny. Ale my jsme to měli víc také slovácké. Mali u mašle, porcelán, sklo, sklepy, žudra. A to si vlastně někdo donese. Třeba jízdní kolo jsem taky malovala. A takové nějaké věci, co si kdo vymyslí. Tady právě tyto mašle, že se tím dozdobí ten kroj. Nebo tato je konkrétně na Slovensko, to teda není k nám, takže je právě jiná. My máme ušité mašle a máme jich víc. A když se podíváte na ty figuríny, tak vlastně jenom tady tak visí, kdežto na tom Slovensku oni to tam mají tak naskládané. Třeba tato, ta si tak poskládá, že tady je taková mašle veliká vlastně přes prsa. A ještě tak pak mám tady nachystané ty uši a ty se tak naskládají na takový hodně zdobený čepec. Takže je to tam vyloženě jenom tak poskládané do smyček a to tady u nás zase není, když to. Nám to tady visí a vlastně vynikne to v celé té délce. Po celý den byl v muzeu program pro děti. Viděli jsme ukázku zaplétání podrožky a užili jsme si také vystoupení dětského národopisného souboru Jatelinka z Moravské Nové Vsi. Bylo se na co dívat a věříme, že i příští rok se setkáme s krásným lidovým uměním v Lanžhotě znovu.